nám přijelo až z Valdí. Možná tomu nebudete věřit. Ty děti jsou tady teda jenom čtyři, ale jinak byli druzí na mistrovství republiky na taneční skupině roku letos v Praze. Předvedou vám, co se naučili. Jednou mi potom povídá, zůstali jsme už sami dva, že se chce začít taky trochu žít. Nech si to projít palicí a nepracej se s vodicí, strašně mě hochu trochu pochopit. Já šel dál, baby, kam mě pápu zval. Já šel dál, baby, a furt mě tancoval. Na každý divný hranici, na policejní stanici, hrál jsem jenom rock and roll. Takže to byly Valtice.